Existujú mimozemské civilizácie alebo nie? Laická i odborná verejnosť na toto odpoveď nepozná. Mám tu však človeka, ktorý má v tomto celkom jasno. Pán Ivo Ashtar Benda. Dobrý deň. Dobrý. Ako ste sa dostali k tejto téme? Viete, když som byl ešte dítě, tak určite som byl velice zvídavý a zvědavý. A kromě zájmu o svět jako takový, tak jsem se zajímal i o to, co je dál za tím světem, to znamená za touto planetou, ve vesmíru a tak dále. No a hlavně, jestli teda jsme tady my jenom, anebo ještě jiné společnosti, civilizace na jiných planetách. A kdy nastal vlastně ten zlom, že jste objavili, že aha, tak teraz je, něco jsem naozaj našel, něco velké, naozaj jsem přišel na to, že nějaký vesmírní lidé existují? Takový zlom byl v roce 92, když vyšla přeložená knížka UFO kontakty. Ano. V této knížce je 50 výpovědí od 50 lidí, kteří se setkali s nějakými vyspělými civilizacemi. A v této chvíli vím, že to byly nebeské civilizace, čili nikoli z temných světů. A ty informace v té knize jsou značně bohaté, značně konkrétní a různorodé z různých částí světa, z různých zemí během 30-40 roků. Takže vlastně, tato kniha byla pro mě taková a vlastně samotná kniha vás, výchozí. Samotná kniha vám dovolila uveriť tomu, viete, lebo keď ja si prečítam knižku, tak nemusím uveriť všetkému, čo v tej knižke je, viete, to je také. Nejsem tak naivní, abych uvěřil hned nějaké knize, ale prostě jsem potom pátral po dalších zdrojích, to znamená v dalších knihách a případně lidí, kteří měli spojení anebo se kontaktovali, ať už dálkově, anebo osobně s těmito společnostmi z jiných světů. Či tyto lidi jsem potom hledal. Kdy přišlo to prvé spojení? To bylo 7.9.97. Ako to prebiehalo? Musela to být určitě pro vás velká chvíle, takže... Ta komunikace se dá dělat bez pera, čili bez psaní, anebo s psaním. Ano? Mm-hmm. A tehdy teda já jsem si zvolil s psaním. No a byl to pro mě překrásný, jedinečný zážitek. Ano, jako když se skoro po druhé narodíte, nebo prostě nějaký zážitek, který máte v sobě dlouho, který jste ale teď v tomto životě nežili, ale máte v sobě dlouho, dejme tomu z minulých životů, jako běžnou věc, a teprve znovu si to jakoby ozřejmíte a překrásný prostě zážitek. Když si uvědomíte, že si můžete s někým povídat bez mobilů, bez peněz, bez těch faktur. No to byl vlastně len nějaký psychologický zážitok, alebo fyzicky jste se s někým stretol. No, popište mi to, tohle to vlastně... To první spojení bylo s perem, ano, čili šlo o telepatický přenos přes srdeční čakru, přes střed hrudi. A tam vlastně se můžete, jo, můžou lidé spojovat s těmi pravými bytostmi z nebes. Čiže například vy jste něco písal a zrazu někdo telepaticky vám vnukol nějaké informace a... Od začátku jsem požádal o spojení, ano, stvořitele prvotního všeho a všech, což je nejvyšší bytost nad tím vším, co tady je. To se jako žádá nějakou modlitbou? Alebo... Normálně tak, jak to slyšíte, prostě požádáte, normálně požádáte. A vlastně o spojení s nebeskými nebo láskyplnými bytostmi z nebes, dejme tomu, je tak to můžete nazvat. Samozřejmě ty bytosti vědí, o které se jedná. A případně tam lze říct jméno, i když na tom až tak zase nezáleží na tom jménu, čili třeba Ashtar, Ptah, Pleja, Semjase a tak dále. Ale na tom jménu tak nezáleží, záleží hlavně na tom celkovém požádání, koho máte na mysli. No a potom vlastně vyciťujete normálně pocitem, jako v duchu se tomu říká, hovorově v duchu, prostě co vám jde. Není to slyšitelný hlas v tomto případě, ale normálně v duchu pocitově a normálně to prostě píšu, ano, od začátku. A slyším nebo cítím teda jenom 2-3 slova a víc jich necítím. Jo? Čiže to byl ten váš první kontakt. Jak vlastně? Je napíšu ty 2-3 další 2-3 slova a das další a další. A takhle to probíhá. A co jste v tom prvom kontakte například, co jste písal, co jste cítil? No, bylo krásný pocit, to je právě potvrzení toho pravého spojení s těmi anděly. To znamená, především máte z toho krásný pocit, je vám velmi dobře, velmi příjemné. Ale jaké slova jste například napísal? Ty sdělení obvykle začínají, milý Ivo, zdraví tě, Ashtar. Jo, velitel velké vesmírné flotily, pokud se jedná o toho Ashtara, anebo o jiné bytosti, tak případně řeknou svoji funkci, ano, třeba biolog, lékař, Yamahama.
A oni vlastně potom s vámi povídají úplně takto obyčejně, jednoduše, nekomplikovaně. Například, co robíte, alebo jako se máte? Úplně tak? O životě, prostě úplně osobní, běžné, standardní věci, ano. Čili žádné složitosti, žádné komplikovanosti, v rodném jazyce pochopitelně. Mm-hmm. Takhle probíhá pravá, jo, pozitivní informace a komunikace s těmito anděli a spolupráce případně. Takže to je vlastně to prvé spojení s perom, jako jste vravel. Ano, a to potom to spojení bez pera, to jako vyzerá? Bez pera to je vlastně, že nepíšete a tak, jak jsem to říkal, ty slova v duchu vlastně vnímáte, ale už vlastně víte, že to nejsou vaše slova, ale že to sděluje tato krásná bytost. A vy jste se s nimi aj stretol? S vesmírnými lidmi? Od té doby s nimi intenzivně spolupracují denně téměř 8 hodin, čili téměř každý den v noci se s nimi setkávám osobně a v těch jejich světech, čili tady dejme tomu, nejsem 3 hodiny v noci, ano, fyzické tělo, a v těch světech je 20x rychlejší čas, takže tam jsem mnohem déle než tady ten chybějící čas. Ano, no, oni mají prostě jiný čas, tam jsou jiné světy vlastně, jsou to paralelní světy tady s tímto. A vlastně vy, dajme tomu, ležíte v posteli, spíte, alebo nevím. Normálně usnete, usnu a potom prostě, já jsem s nimi domluven, oni mě vezmou na loď. Vaše tělo fyzické? Vezmou, ano, oni na loď. Oni na to mají nějaký transport, alebo jako to? Znají to lidé z některých filmů, to není až tak vymyšlené, jak by si někdo myslel, čili ta teleportace, tohle to existuje, akorát, že oni to nedělají přístrojem, ale dělají to přímo myšlenkou. Čili myšlenkou dovedou předmět anebo to tělo rozložit na svazek energie a informací a zase sestavit myšlenkou na jiném místě. No a vlastně kam cestujete, keď vás takto unesou, alebo respektive... Neunesou. No, je to, říkám, po dohodě. Je to dobrovolné, ano. Je to po dohodě, chci to, ano, mám je rád, jsem s nimi přítel prostě, takže to není únos. Čiže transportuji vás kam? Transportuji především na lodě, ty lodě jsou vlastně nad vámi většinou, několik kilometrů nejblíže. A tam vlastně je přípravná místnost, kde vlastně se vysléknu a obléknu do palubního oblečení. To bývají takové jednoduché úbory, něco podobného jako toto, ale kompaktní. V podstatě, tak jak je to tady na tom obrázku, tak přesně takhle vypadají. Takovéto. Oni mají zase takovéto úbory, to jsou běžné pracovní teda, oděvy. A na tomto obrázku to jsou vlastně vesmírní, lebo vidím, že jsou tu minimálně dvě rasy, je tu jedna. Těch ras je tam mnoho skutečně, s tím se nemusíme zatěžovat, není tam zdaleka jedna nebo dvě rasy. No ale o rasách to není, že záleží o tom, jak se ty bytosti chovají. Takže takhle je tam přípravná místnost, že se člověk obleče, učeše, umě. Přitom mu jeden z těch andělů pomáhá třeba. No a potom se uvítáme, ano, ako uvítají. Ako spolu komunikujete, jakou rečou? Těž telepaticky, alebo? Ti andělé mezi sebou běžně komunikují většinou telepaticky a v menší míře takto mluvidly, ano. V menší míře. Proč? Protože vlastně telepaticky se dá sdělit mnohem více za kratší dobu, s menší námahou a můžou si sdělovat i obrazy, filmy. Jo? Oni v podstatě dovedou si sdělit během krátké doby třeba obsah, jak máte knihu o 1000 stránkách, tak tohle si dovedou sdělit během 2 minut. A vy jste uvádzal na vašej stránke, že ty negativní, vy ich aspoň tak nazýváte, že jsou to zlí jaštery. Prečo jaštery? Tam je nějaká fyzická podobnost s plazmy, alebo? Tak to. Samozřejmě negativita a pozitivita se neurčuje podle rasy, ale podle té podstaty chování, jo? Toho druhu života. Negativní život má povahu takovou, jak to znáte i tady. To znamená, jsou to utrpení, nářek, pláč, otroctví, jo? A nuzný život prostě. A vůbec neštěstí, nenaplněný život, špatné vztahy. To každý zná. Pozitivní život je pravý opak tady toho, jo? Včetně toho, že ne otroctví. Jo? Ti andělé pracují pro společnost vlastně ne maximální dobu, ale minimální dobu, takovou, jako je to nezbytně nutné. To znamená, že
řeknu na náš čas 2 hodiny. Akože je to nezbytne nutné pre nás, alebo pre ne, nich? Ne, pro ně, pro jejich společnost. Im to někdo diktuje, že musia pre nás? Ne, diktuje, ale oni, ne, oni pracují, teď mluvím o jejich společnosti, ano. Teď nemluvím o tom, co tady pomáhají, ale o jejich společnosti. Čili ve své společnosti oni vědí, že potřebují mít zajištěné funkce té společnosti, tak jak znáte tady státní správa, energetika, ano. Nějaké věci, bydlení. Tak oni mají tež nějaké bydlení, nějakou kulturu, nějakou vědu, nějaký prostě průmysl. Ano. Tak tyto funkce, aby byly zabezpečený a současně, aby bylo všeho optimálně dostatek, rovnoměrně, tak vlastně k tomu se dá dopracovat i touto minimální pracovní dobou. V tom je to prostě vyspělá právě společnost. Že oni pracují 2 hodiny. Děkujeme. Řádově 2 hodiny, když bychom přepočetli na náš čas. Na náš čas. Na, a u nich je to a ten zbytek toho času, čili těch dalších 20 hodin nebo 18 nebo kolik, tak mají doslova do písmene volný čas pro sebe, že ani nestráví v dopravních prostředcích, protože dopravní prostředky mají takové, že buď je loď a v mžiku je přemístěná jinde, v mžiku, takže necestuje půl hodiny, hodinu, anebo že myšlenkou se sám přemístí jinde. Ano? A v tom volném čase vlastně co? Baví se, vzdělávají, tak některé části tady máte zábavy i u nás, jo? Bavíme se, vzděláváme, turistika, příroda. A vlastně zájmy, vzdělávání. Keďže je to ta dobrá strana, tanec, u nich neexistují negativní nějaké vlastnosti, případně jako například, já nevím, alkohol, alebo drogy, alebo pornografie, alebo něco také. Ano, vy mluvíte o těch negativních vlastnostech, které jsou takové extra pro nás negativní, no, nebo běžnější spíš, ale pro ně je to úplně něco neznámého. Jo? Čili oni řeší negativní věci v úrovni, které my bychom sotva rozeznali, že je to negativní. Jo? Oni jsou prostě v jiné vlastně relativní poloze, pozitivity a negativity. Oni vědí o negativním stavu a o negativitě a toto je pro ně zásadní věc, protože oni dobře vědí a znají temné světy a společnosti, čili jak se tam žije. A oni vědí, že pokud se někdo z těch andělů stane a zvolí si negativní život, takže opustí tu andělskou společnost, oni to vědí, že tam prostě nezůstane. Oni někam. Ne, on se propadne, on si změní vibrace, ta bytost si změní vibrace sama tím, co dělá vlastně, protože tím, co děláme a myslíme, máme vibrační kmitání našich těl. Ano, vibrace. Nějaké elektromagnetické? No, všechno, co máme, ta látka a energie, má své vibrace. Mm-hmm. Jo? Fyzici a vědci to dobře znají. Jo? Samozřejmě neznají všechny vibrace, ale znají jich část. Jo? Všechno je založeno na vibracích a na jejich kvalitě, na množství. Takže oni vědí, že jakmile si volí negativní postupy a činy, tak si snižují vibrace ten jedinec. A samozřejmě to prostředí, ve kterém se nachází, má tam ty vibrace. A jakmile jeho vibrace jsou nesouladné, tak on se vibračně přesune do odpovídajícího jiného prostředí, čili jiného světa. A vlastně to je ten propad. Mezi těch zlých. Mezi ty zlí, do odpovídající společnosti. A vlastně ty zlí, keď jste hovorilo, že těž ovplyvňují v podstatě naše životy, oni jsou těž někde tu na orbitě, alebo kde se oni nacházejí? Jako, ty temné světy existují v tomto černém vesmíru, čili ne v nebeských vesmírech. Nebeské vesmíry jsou zářivé, nečerné pro představu. Aha. Nejsou černé, prostě tam není černá barva. A tady ty černé vesmíry, to znáte, protože ho vidíme každou noc, tak v tomto je drtivá většina světu podle našich informací od přátel neobydlená, protože jeho hlavní funkce tohoto vesmíru je odpad, odpadkový koš toho nebe, těch nebeských světů. Tam neplatí žádné zákony. To znamená, že jsou neobydlené, tak jak to znáte, na Marsu a takové ty pusté planety špatné pro život. Nicméně některé z nich z toho obrovského množství obydleny jsou právě těmito negativními entitami. Pokud mají technologie, tak v zásadě jsou obydlené v podzemí, protože s technologiemi ty negativní entity nedovedou žít na povrchu, aby ho nezničili. Jo? Nikdy nedovedou žít v harmonii, v souladu s přírodou, s přírodním povrchem, jako znáte tady. Bojují mezi sebou. Vždycky si ho zničí rychle, ano, vždycky si ho rychle zničí, takže vlastně fakticky s přírodou a s technologiemi nefungují, čili jsou v podzemních děrách takto standardně s technologiemi. Pokud nemají technologie, tak žijí na povrchu, nemají zničenou tu přírodu, dejme tomu, ale může to být i špatná příroda, jako znáte tady polopouště nebo nějaké chladné oblasti. Tak úplně podobně to může být na těch temných světech s tím, že ovšem rozdíl je, že tam je střídání světla a šera, dejme tomu, mnohem méně světla jako takového,
A dále jsou většina planet, že je tam stále tma. Jo? Čili ani slunce tam blízko nesvítí. A kvůli čemu vlastně oni ovplyvňují, lebo vy jste hovorili, že pokud se dějí nějaké zlé věci, tak oni to ovplyvňují na naší planete. Čo oni z toho mají, že nám se bude zle dariť, alebo prečo to vlastně robí? Alebo akým způsobem to robí? Ako zasahují do našich životů? To je fakt zajímavá otázka, jak říkáte. Proč to robí? Běžně tady, co znáte lidi, tak každý něco dělá většinou teda ze zištných důvodů, že si vyhledává z toho a vykalkulává výhodu, jo? Co z toho má jako zisk. A ještě nás to tak jako učí, jo, ze všech stran. Oni vlastně tam nemají firmy, nemají ziskové myšlení, ti andělé z nebe, oni tam nemají prostě peníze, nemají tam takové ty struktury, jak to znáte tady. A jejich hlavní motivace je skutečně nezištná pomoc bližním svým, čili těm lidem, ale pomoc na základě nezasahování. Jo? Nezasahování, protože oni vědí, že zasahování znamená negativní postup a oni vědí, že kdo by z nich zasahoval, tak by zase propadl do těch temných světů a to nikdo z těch andělů tak to nechce. Čiže oni se nemůžou rozhodnout, že by se nějak prezentovali, přistáli. Ale možno keby se takto prezentovali a ukázali, že čo všetko dokázali a ako sú na tom, ako nám pomáhajú, že by ľudia na našej planete potom viac začali tomu veriť a boli by lepší. Ta myšlenka je jednoduchá, ale prostě není to uskutečnitelné z toho důvodu, že zaprvé lidi jsou značně programování, že cokoliv přiletí z vesmíru, tak aby z toho měli strach. Jo? Z toho jsou programování množstvím filmů. Za další, andělé můžou přiletět sem takto osobně a prezentovat se i třeba v médiích, ale podmínka je, že mnoho lidí si to bude přát. Jo? Mm-hmm. A aby si to ale mnoho lidí přálo, že tito andělé, tito z nebes, a ne, aby si je nepletli s těmi negativními entitami, no tak ale musí už mít o nich množství informací, musí umět rozlišovat a musí si vlastně, ta podmínka, k ním vytvořit nějaký vztah. Jo? Mm-hmm. Čili proto vlastně to probíhá, to, co teď probíhá. Jinak pro zajímavost, ti andělé z nebes kontaktují takovéto světy standardně ve dvou fázích a úrovních. Za prvé se to kontaktuje na základě setkání osobního s představiteli největších zemí, států. A to se stalo v roce 49 na podzim, jak v USA, tak v bývalém Sovětském svazu. Čiže už přiletěli a přiletěli na letiště a přímo hovořili osobně nějakou dobu s těmito představiteli těch nejvyšších zemí. To znamená prezident dialog, Truman ale... a prezident, ano, vím. Je to právě v té knižce UFO kontakty, ano, a lze si to dál jako dokomunikovat s těmi anděli. Čili byla tam nabídka na spolupráci na základě vlastně zkvalitnění života pozemšťanů. Protože každý viděl a vidí, že tady jsou války, že tady jsou hladomory, že tady jsou různé bezpráví, ano. Takže toto oni měli především na mysli. Ale ani jedna z těch stran na to nepřistoupili. K tomu patří samozřejmě snížení zbrojení. Není náhoda, že teďka za den, za dva přijede Obama s Medvěděvem do Prahy a budou dojednávat prostě snížení stavu strategických raket, zbraní. To není náhoda. To je nějak dohodnuté s nimi. To se teďka dohadovalo ono spolu, ale ty první impulzy k tomu a osobní prostě návrhy dostali už v tom roce 49, aby prostě nezvětšovali ty arzenály atomových zbraní. Lidi se běžně o to nezajímají, já vím, ale ty arzenály těch zbraní jsou strašlivě veliké. Hej, a strašlivě drahé. Strašlivě spoustu peněz to stojí. Jo, na to ty lidi musí samozřejmě dělat. A vlastně oni by nám mohli pomoct aj svojimi technologiami, nie? Pokiaľ dokážu takto bývat. Technologie mají opravdu, řekli byste, senzační. Prostě třeba vodovod, ano, tak voda teče z kohoutku rovnou do takové destičky, šikmé, ploché, kovové, jakoby na pohled, a v té se ztrácí ta voda a z té destičky zase do toho kohoutku. Jo, bez trubek, takto bez složitého instalačního zařízení. Čiže ona se někde objavuje a tam mizně? Tam se vyčistí v té destičce a rovnou z té destičky jde zase do toho
kohoutku. Mm-hmm. Čili žádné nároky na zdroje, víte, jaké jsou problémy s vodou prostě, jo, v ekologické oblasti. A mají v podstatě ty, hovorili jste, že je tam viac ras, takže primárně táto rasa, s kterou vy komunikujete, má podobnou stavbu těla jako my, teda jsou založeny na baze uhlíku, vody, ano, a tak dále. Jo, je třeba říct, že teda jsme začátečníci, jo, ti pozemšťané někteří jsou začátečníci, tak přirozeně se k začátečníkům přihlásí ty rasy, ty národy, které jsou stejného vzeření, stejné rasy. A to tělo, to, jak ho známe, tak oni ho nazývají plejádská rasa. Ano? Čili i my máme toto tělo původní plejádské rasy. Takže to je z souhvězdě plejád. No, to je prostě název, ale těch plejádských civilizací je tam obrovské množství, tisíce. A stretol jste se s nějakou rasou, která nebyla podobná té naše? Že samozřejmě, tak jak tady na tom obrázku jsem ukazoval, tak je tam přímo přesetkání více ras. Pokud je tam někdo poprvé, tak může se setkat, ano, s tou stejnou rasou, ale v podstatě, kdo je skutečně pozitivní, láskyplný, a tam se nikdo jiný nedostane ani, ano, tam se negativní lidi nedostanou, to je podmínka, tak potom on ví, že ten vzhled není úplně rozhodující a navíc on z každé bytosti té krásné, dobré, cítí to dobro. Takže jestli má trošku jiný vzhled obličeje nebo těla, to prostě není podstatné. Ale v podstatě všechny rasy jsou si de facto podobné. Dvě nohy, dvě ruky, jedna hlava, či? No ne, je to množství těch těl, to je velice bohatý život v tom nebi, obrovský bohatý život, to mnohem bohatší, než co tady lidi viděli kdekoliv je v nebi. Skutečně velice různorodý a bohatý. Já se chcem spýtať ještě na jednu věc, mě upútalo. Na vašej stránke som si všimol, že máte tam tých zástupcov alebo veliteľov vesmírnych flotil a medzi nimi sa objavil aj Ježiš Kristus. Aké on má s tým spojenie alebo prečo ho tam máte? Tady víte, že o Ježiši Kristu jako o určitém pozemšťanovi se hovoří a hovořilo v minulosti mnohokrát, ano? No. Já prostě to taky registruji a mám informaci a prostě setkal jsem se taky. Vím, že prostě je s těmito anděli, ano, v těchto společnostech, že tam vlastně je normálně ta bytost doma, že vlastně tady žila kdysi a je tam a vlastně má určitý, že jo, taky úkol, poslání, který pokračuje i tam, tak jako tady byl na té zemi. No a je to překrásná bytost. Takže vlastně Ježíš Kristus, keď jsem přišel, tak on byl vlastně vesmírný člověk a on mal povolené. Ako on měl úkol a ten úkol si splnil učit lidi životu, pozitivnímu životu, neboli v lásce, jak se říkalo, prostě jak mají lidi problémy, nemoci a tak dále, tak z těch zdrojů znáte, že prostě léčil, že radil, jak žít, aby vlastně neměli ty problémy. No a sám vlastně, tak mám ty informace, nikomu neublížil, ano, žádnou organizaci nezakládal, žádné majetky nehromadil, ano, ani v podstatě neměl jeden domov, on chodil mezi lidmi takto, od domu k domu a nechal se ubytovat. A fakticky, tak jak on nikomu neublížil skutečně, tak ani jemu nebylo ublíženo, takže nemůžu se ztotožnit s tou informací, že byl na kříži, to prostě nemám takové informace. A vy jste ho viděl naživo? Ano, stretol jste se s ním, až jste se s ním rozprával? Ano, ano, spolupracujeme. A o čem jste se rozprával, o čem vám rozprával? No, jde o záchranu těchto lidí, protože ano, už tehdy před 2000 lety o tom hovořil, o záchranu, prostě zachránit z toho nůzného života, v tom, v kterém žili a žijí. A i dnes v rozvoji některých zemích je nůzný život, to snad víte. Miliarda lidí ze 7 miliard má hlad stále. V Ugandě nemají hlad, ale nemají tam žádné věci například, žádné technologie v 17-milionové Ugandě, kromě nepočítáte hlavní město Kampalu. Takže je to velice zvláštní svět tady. A dneska jsou tu technologie, ale technologie jako takové nezajišťují šťastný a bohatý život. To vidíte, to každý ví. Vidíte, že po 40 téměř každý člověk tady i u nás má nějaké nemoci. Mm-hmm. Jo? Po 50, 60, v každém případě má existenční často problémy a strach většina lidí. No a samozřejmě má spoustu různých nemocí. Jo? Vlastně tyto vesmírní lidé, oni trpí těž nějakými
chorobami alebo... Takže o tom, když mluvím o zachránění, tak mluvím skutečně o vyvedení z tohoto negativního druhu života, protože to je součást negativního druhu života, ty nemoci a ty problémy. A vyvedení znamená vlastně záchrana, jo? Protože nikomu se nechce trpět v temných světech, protože po tomto světě jdou žít ty bytosti dál. Jo? Život nekončí, život je nekonečný, jak se to zpívá v mnoha písních. I God teď naposledy zpíval píseň, jo? V takých CDčku. Každý má svůj sen v posledním CDčku, jo? Že život proudí pořád dál prostě. Takže, protože většina těch lidí, co tady žijí, jdou podle mých informací do temných světů, tak nikomu se o tom nechce mluvit, pochopitelně. Komu se o tom chce mluvit? No nikomu. Radši bude mlčet a radši řekne, že žijou jenom jeden život a prostě radši prostě ticho. Jo? No ale to není řešení. Jo? To je jenom strkání hlavy do písku. Já jsem byl vždycky takový, že jsem šel prostě za tím problémem. Tak jak jsem to dělal i v dřívějších zaměstnání. Samozřejmě, chápem. A ještě moja otázka. Oni, ty vesmírní ľudia, teda, keď jsou v takomto pozitivním stave, například, koľko rokov se dožívají, alebo ano. Tam je množství, život? Tam je množství civilizací, čili nejsou stejné ty civilizace, to je první věc, to je jako vzhledově, tak i vývojově. Jo? Čili vývojově jsou tež tam různé stupně v tom nebi. Není to stejné a ty níže vyvinuté nebeské civilizace, ale vůči nám jsou velice vyvinuté stále, tak žijí třeba stovky roků až 1 000 roků, ano, v tom svém životě těle. Ale potom jsou civilizace, které žijí 5, 10 000, 20, 50 000 let v tom jednom těle, anebo vůbec to tělo neodkládají, jo, žijí vlastně jakoby nesmrtelně, pořád s tím daným tělem. Takové jsou tam velice různé civilizace. Je tam množství stupňů. Čím vyšší stupně, tím delší délka života, kvalitnější život, bohatší, no a v mnohem větší množství světla. Vy tu máte obrázok, předpokládám, kdo je na tom obrázku. To je tady je takový typický, nejvěrněji namalovaný obrázek anděla z nebes, tedy je to žena konkrétně, z civilizace Noboa, kde vlastně tady malovali malíři určitě anděli a ne každému se ho správně podaří namalovat. Takže tady toto je jedna z těch velmi zdařilých podobizen. Tento obraz byl v Drážďanské galerii, ano. Namaloval jej malíř, jehož jméno byste ale v encyklopedii nenašli, protože prostě reklama se těmto malířům a těmto obrazům tady nedělá, ano. No a fakticky ten maliar to namaloval z nějaké vzpomínky, alebo on to namaloval přímo tam, keď se stretol například s touto ženou? Ten malíř se jmenuje Hulbert a samozřejmě to je na základě, že osobně vidí, no, osobně tak to vidí a může to namalovat. No například můžete si tam přinést nějaké fyzické věci so sebou? Právě jste, že keď vás tam transportují, tak se prezlečíte, takže oblečeně minimálně vysvětlím. Berete so sebou? Vysvětlím. Každá ta věc, kterou tady máme na zemi, tak má v sobě vibrace z tohoto prostředí. Jo? Tyhle vibrace, oni jim říkají negativní. Jo? Jakmile tu věc donesu, vezmu sebou tam, oni tam mají daleko jiné vibrace, daleko vyšší vibrace, co do počtu kmitů za sekundu a hlavně harmoničnost. Ano? A tomu se říká pozitivita. Pozitivní, harmoničnost vysoká. Takže tam vlastně, když bych vzal fotoaparát, přístroj nějaký, kameru, tak ta kamera sama způsobí, že jejich přístroje, které jsou na blízku, se začnou kazit. Jo? Třeba pult zaručeně z přístrojí se pokazí. Neskušal jste nikdy zobrať fotoaparát? Ale... To jsou informace z předchozích, jako od předchozích lidí, co tam byli. A to prostě zvlášť teď platí, protože tady je nárůst a narůstají hrubé vibrace. No, hrubé vibrace. Technologie ano, ale i hrubé vibrace. A ty technologie, co tu máme, jsou dodávány ne od těch andělů, ale od sil temna jako podnik, jako investice, protože ty síly temna to mají s nějakým svým záměrem, ano, čili ne záměr, že aby se lidi měli dobře a žili šťastně, jak jsem říkal už, harmonicky a kvalitně a zdravě, ale ten záměr je, aby ty lidi dělali takové věci, jaké chtějí ti, co to sem investovali z těch temných světů, ty entity.
Tam je samozřejmě mnoho ras, ano, nejsou to jenom ještěři, jak jsem tam uvedl, ale ti ještěři tomu jaksi šéfují. Vždycky je jako firma nějaká prostě struktura, pyramida. Mafia, jako pyramida prostě, tak vždycky je někdo šéf. Tak prostě proto to tam uvádím, aby lidi si nemysleli, že to jsou nějaké z ničeho, nebo fluida, nebo nic. Ano, žádné nic neexistuje, všechno je. Anděle z nebe nám říkali, že samo není nic, že jako když se podíváte na firmu, tak v té firmě taky vám samo nic nefunguje. Prostě. Ano, vždy je šéf nějaký. A vždycky jsou nějaké pokyny zhora, ano. Takže tady jsou skutečně zhora, jako mimo této země, ze dvou stran, jakoby zásadních polů. A to je, jak říkám, z nebe informace, které jsou jakoby nabízeny, ponoukány dobrovolně, láskyplně. A pak jsou to dramatické, násilné, rafinovaně vnucované energie informace z temných světů. A tím vlastně běžně ovládá se velká část lidí a máte i vysvětlení, proč lidé dělají to, co dělají prostě. Vy vravíte, že nám pomáhají, ale zároveň nezasahují. To znamená, keby nám hrozila nějaká skáza, například nějaký velký asteroid by letěl na našu zem, pomohli by nám, alebo by to nechali tak? Takto, ta pomoc je umožněná pouze v rámci nějakých hranic, jo, čili oni můžou vzít na své lodě, dejme tomu při takové nějaké hrozící katastrofě, čili už je ten asteroid blízko, řeknu, část lidí, a to takovou, která na těch jejich lodích přežije. Protože oni tam mají daleko jiné vibrace, jak už jsem říkal, kmitočty a vlastně odpovídající pozitivitu. A lidi, kteří mají nízké vibrace a negativním stavu, tak jak je běžně znáte, tak ti tam nemají šanci přežít. To jsou naše informace. A vím, že se to části lidí nelíbí, ale je tomu prostě tak. V podstatě takže by zobrali tam nějakou tu část těch... Pouze část těch, kteří žijí prostě řádným, pozitivním, v podstatě nenápadným životem, ale nežijí prostě pro sebe. Ten pozitivní život je, že žijete pro někoho, pro jiné lidi. A dáváte vlastně, nezištně dáváte. To je podstata pozitivního života. Takže potom tyto lidé mají zabezpečenou tuto ochranu při hrozící katastrofě, nemusí se ničeho obávat a jejich život dál plynule pozitivně pokračuje tam. Ano, pokračuje tam. Těchto lidí ale je v tuto chvíli jen řádově 2-2,5% s těmito parametry na této planetě ze 7 miliard lidí. Po této případné evakuaci by ten zbytek byl zcela na pospas a k dispozici těm silám temna. Ty síly temna teď posledních 10 roků sem fyzicky mají zákaz, přístup fyzicky, čili energie mi na dálku ovládají lidi, to ano, a působí, ale fyzicky tady nejsou v této sluneční soustavě, byly prostě v roce 98 těmi andělskými flotilami vymístěny. Ano. Vlastně oni jsou tu odkedy, ty andělské flotily? Ty andělské flotily jsou tady od 7 milionů let, co je tady lidstvo, tak tady jsou, pomáhají, ale v menším počtu, jo? V takovém počtu, jak to bylo potřeba. Od roku 98, kdy vlastně je evakuační pohotovost, tak jsou tady v takovém počtu, aby těch zhruba 160 milionů lidí mohli kdykoliv během jedné noci nebo jednoho dne evakuovat. Ono blíží se nějaká katastrofa, když je ta evakuační pohotovost? Alebo je evakuační pohotovost 10 roků, podle našich informací. To znamená, že příčiny pro evakuaci můžou být jak nějaká velká přírodní katastrofa, tak současně zvyšující se negativita těch lidí, tak jak ji pozorujete. Jo, čili je nějaká hranice té negativity a můžou evakuovat ty pozitivní lidi. Pak je to dále zvětšující se čipizace všeho, to znamená je hranice, kdy při očipování různých množství věcí a potom i lidí, tak předtím to tež můžou evakuovat tuto menší část lidí, kteří si to prostě nezaslouží. No, vy uvádzate vo svojich letákoch pojem čipová totalita. Uvádím tento pojem, že se buduje čipová totalita. Budují to pozemšťané společně s těmi negativními entitami z temných světů, nikoliv s anděli z nebe. A je to právě ta investice, jedna z těch investic, o které jsem mluvil. Jo? Ty temné entity odinut z jiných světů mají své záměry a investice a ty prostě chtějí se ziskem zpět. Jo? Čiže jedná se o ty různé nové zariadenia, které vyžadují implantování čipov a podobně. A vlastně, aby ty lidi dělali to, co oni chtějí, ti ovládači. A nemyslíte si, že
tak trošku čipová totalita je, že i keď máte mobilný telefon, v podstatě může vás někdo vystopovat. Já mluvím o tom, že varujeme, že se buduje. Jo? Mm-hmm. Čili nemluvím o tom, že už by byla vybudována. A vybudována, stav vybudované čipové totality, to je něco takového, kdy je každá věc očipována a každý člověk je očipován. A samozřejmě podléhá přesným instrukcím a příkazům centrálního počítače na zemi. Jo? Takže toto tady dosud není, ale k tomuto se to tady vyvíjí, respektive ty lidi si volí tento vlastně postup. Ta většina lidí si volí tento postup, proto na to upozorňujeme, varujeme, dáváme i informace, co proti tomu dělat. Samozřejmě základ je petice, jo, například, čili napíší názor, jo, nesouhlasím s čipizací všeho a tak dále. Jsou to i ty průkazky, jo, dopravě a tak dále. No ale potom je to především práce na sobě, jo. Jestliže se lidi chtějí vyhnout zlému životu ve zlé společnosti, tak musí bezpodmínečně na sobě začít pracovat bez organizací. To znamená kontrola vlastních myšlenek, negativity své vlastní, svých vlastních špatných činů, svého sobectví, svého života sám pro sebe, ano, jak už jsem říkal. To máte nějaké také pravidla? Výborně. No, jsou to určité pravidla, které právě ti andělé nám ty informace dali. Které vyžadují například. No, vyžadují. Prostě říkají to jako podmínka, ale nikoho z pozemšťanů nenutí. Jo, ano. To v žádném případě. Čiže aj vy, keď si se chcel s nimi spojit, tak jste musel splnit ty Já jsem podmínky. Si to zvolil sám, ano, oni mě nenutili, protože oni nejsou žádní ovládači. Ale prostě jako podmínka, jo? Čili já jsem si sám na sobě pracoval a pracuju do teďka. Nezapojuji se do žádných negativních činností, nejsem v žádných organizacích, jak říkám, a nehromadím žádné majetky, protože hromadění majetku to je jedna z těch negativních druhů života, protože my víme, že když většina lidí je tady značně ovládána z temných světů, tak potom, co to je ten majetek, co to je to vlastnění, co pak ten člověk to vlastní, když vlastně toho člověka ovládá na 90% nějaká jiná entita odinut, on to nevlastní. On je jenom součást ovládací pyramidy a struktury a je to jenom taková iluze a představa, že on něco vlastní, ale ve skutečnosti nevlastní nic. Já vidím, že jste si přinesl veľa různých obrázků. Ano. Zapozrieť, že... Čili tady jsou vlastně... obrazy andělů z nebe, některé. Toto je například Ashtar Sheran, velitel velké vesmírné flotily. To je těž nějaký obraz. Je. 10 milionů, malba, ano, 10 milionů lodí. Ti anděle vesmě svítí, září, podobně jak to je v tom filmu, správně znázorněné ve filmu Zámotek, neboli Kokon, anglicky, ten dvoudílný. Film. Takže mají takovou auru okolo sebe. No nejenom auru, ale přímo svítí, úplně jako tady ze světla, když vám jde světlo, tak to z kůže a z celého oděvu svítí. Takže tento obraz je takhle pravdivěji namalován. No a toto je překrásná bytost, se kterou nejvíc spolupracuji nebo hodně a vlastně je velitelem největší flotily z těch flotil, která má na starosti velkou část vesmíru. Jo, vy de facto dohled. Používáte aj jeho jméno? To protože s tím spolupracuji. A vám to dovolil nějak? Ale... On mi to doporučil, protože to vyjadřuje právě tu spolupráci. A je to něco znamená, to Ashtar v nějakom jazyku, alebo je to iba jméno? Tak určitě všechno něco znamená, ano. Samozřejmě tyto bytosti dohlíží nad nevyvinutými světy, ano. Mm. Dohled spočívá v pomoci a ochraně, mimo jiné a pomoci a ochraně před těmi temnými, aby je ještě víc nezničili, nezotročili a tak dále. Jo? Ty nevyvinuté světy mají nějakou pozici, ta pozice není příliš dobrá, ano. A oni vlastně tak pomáhají, aby se ta pozice nezhoršila a aby vlastně měli perspektivu toho zlepšení toho života. Takže toto je jejich práce, těchto bytostí. Máte tu aj ďalšie rôzne obrázky. Jsou tady skutečně nezištně, aby těm pozemšťanům pomohli. Anděle prostě byli a jsou všude u každých společností, protože pokud by nebyli, tak ty společnosti okamžitě by se zlikvidovaly, ty nevyvinuté. Okamžitě oni by neměli ani trvání prostě.
A tu máte nějaké šáry, alebo to jsou nějaké typy? Tam jsou velké mateřské lodě a malé lodě. Ty velké mateřské lodě jsou kilometrových rozměrů, až desítek nebo stovek kilometrů. Ty malé lodě jsou desítek metrů nebo 100 metrů a tak dále. A ty velké, ta jedna z těch velkých velitelských je šáre, která má délku 42 kilometrů, má podobu jako kapsle. No a tam je vlastně velitelství té Ashtarovy flotily. Teďka v tuto chvíli připravují plánek vlastně této mateřské velké lodi, obrovská loď je to. Taková je prostě schematický, jo, technický nákres těch vnitřních struktur. Teďka v nejbližší době to dám na internet. Oni vám to dovolí jako tak to prezentovat? Všechno je s dovolením, jak to správně říkáte, jo. Nic není, že bych si to sám umanul, ale skutečně všechno je s dovolením, že mi vlastně dovolí to a to a to a to v postupných krocích, jo. A je to zase na základě zájmu mého, zájmu dalších lidí, jejich života, jak ten život si upravují a jak vlastně chtějí s těmi anděli spolupracovat, když to řeknu jinak, ano? Protože jde o to spolupráci a přátelské vztahy. Tady je další takový obrázek toho Ashtara Sherana v takovém civilním oděvu. To je malá loď, jedna z naznačených. Tady potom je jedna z vysoce vyvinutých bytostí duchovních Gorloj, která je členem nejvyšší rady této galaxie. Tato, předpokládám, v nebi. Už je nějaká jiná rasa. Je to jiná rasa, ale podstata je samozřejmě o té vnitřní vyvinutosti. A v této vysoké radě, což je nejvyšší poradní orgán, tam jsou voleny ty bytosti, které se vlastně nejlépe ve svých mnoha životech vyspořádaly s negativním stavem a vlastně s životem jako takovým. Tam si je volí ty další bytosti, aby vlastně si jich mohli radit. Jo? Čili ta rada není o tom, že ona něco určuje a diktuje. Každý si určuje sám z těch andělů a volí. A ta rada ale je jako nejvyšší poradní orgán, čili každý ten anděl má možnost, kromě vnitřního vyciťování se stvořitelem, tak má možnost se poradit s takovouto radou. Jsou tam ještě další bytosti jako Orton, jako Elizabeth, jako Arton. A je jich tam celkem 9, rada 9. A jsou to skutečně z této galaxie, z těch mnoha tisíc, je to vlastně kolik? 2 miliony civilizací, 2 miliony nebeských civilizací, mluvím jenom o této galaxii. A k ním jsou 3 miliony civilizací přidružených ještě v tom nebi, těch nebeských. Ale tak mimochodom, dozvěděl jste se něco na těch, keď jste byl na těch vesmírných loďách, ale dozvěděl jste se něco například o našem vesmíre, něco, co současná věda řeší, například, ako funguje vesmír, alebo nějakou takovou pravdu? Tak o vesmír jsem se zajímal už od gymnázia, to znamená právě v tuto chvíli pustili velký urychlovač na pomezí Švýcarska a Francie a snaží se tam zkoumat takzvanou temnou hmotu a energii, temnou energii. Oni fyzici vědí a astronomové, kosmologové, že tento vesmír, co vidí a pozorují a mapují, jo, ty galaxie, tak je pouze malininká část toho celého, jo, vesmíru nebo toho většího, ale ten prostě není pro ně dosažitelný, ten větší, to mnohem větší část. Vidí to na základě toho, že gravitace, ano, ta gravitace obsahuje těch jednotlivých planet a galaxií a hvězd, tak obsahuje další vesmíry, které jsou na tom stejném místě, jako je tento vesmír. Jo, se to prostě, já mám informaci, že je zde 48 nebeských vesmírů a 48 odpadkových černých vesmírů, které mají funkci odpadu pro ty nebeské vesmíry. Jo? Čili nějaké negativní energie, když si tam vytvoří, alebo jsou zcela na stejném místě, XYZ. Jo? Čili jako na každé planetě, galaxii, hvězda, tak má těch 48 nebeských realit a 48 odpadkových realit. Jo? A mají svoje shodné body, singularity se tomu říká, čili ve středu. A ten střed má současně jak propojovací funkci, tak gravitační funkci. Ta gravitace je též shodná. No a právě z té gravitace těm vědcům vychází, že musí být mnohem víc té hmoty a energie, než tu, kterou pozorují. A to, co pozorují, jsou pouhá 4% a 96% pro ně je nedostupných.
Je to proto, protože právě 4% odpovídají zhruba tomuto vesmíru, ale dalších těch téměř 100 vesmírů jsou vlastně, jo, na stejném místě, mají společnou gravitaci, ale nejsou pro ně dostupné. Toto vás naučili oni, alebo to jste nějakým svým vnitřním bádáním? To nám, no já jsem se ptal a prostě mi to řekli, jo, máme tam schémata, obrazy jsou tam, schémata, texty jsou tam rozsáhlé k tomu. Prostě základní funkce toho stvoření je taková, že je nebeský, jsou nebeský vesmíry a světy, obrovské rozsáhlé a mnoho společností nebeských. Tam se žije, jak už jsem říkal, řádně, pozitivně, šťastně, bez peněz, bez válek a tak dále, bez katastrof. A potom teda jsou černé vesmíry téměř neobydlené. Jenom až na pár nešťastníků, když to řeknu, anebo některé, které jim pomáhají. Jo? Nebo někteří, kteří jim pomáhají. Takže tento je jeden z těch odpadkových vesmírů, tento černý, který pozorují s těmi galaxiemi a hvězdami. No a na tom stejném místě, jo, oni se normálně prostupují, to proto, protože každý z těch vesmírů má jinou vibraci. Jakmile má jinou vibraci, tak ty energie se navzájem, jo, můžou prostupovat, nezavazí si, ale co mají shodné, je shodné ty singularity, ty středy těch planet, hvězd, galaxií a současně shodnou gravitaci. To samozřejmě tohleto ti vědci vědí. Říkal to už i Einstein a tak dále, že tady musí být spoustu dalších světů, ale prostě nejsou dostupné. Takže teďka oni to zkoušejí tím přístrojem, a protože oni tu vědu mají samozřejmě od druhé strany, od cíl temna, tak to mají převrácené. Čili oni to nebeské, ty zářivé vesmíry, oni to nazývají černou hmotou a temnou energií. Jo? Ale to je jenom hypotetický název, oni ji fakticky dosud neviděli, ani neohmatali, rozumíte? Takže to mají jenom čistě pracovní takový název. Černá ve smyslu, že je prostě někde pro ně nedostižitelná, někde je schovaná. Samozřejmě to jsou velmi to je jenom pracovní název. Zaujímavé informace. No. Já myslím, že toto by bylo asi na další rozhovor. No. A já vám děkujem teda za dnešní rozhovor a budem se těšit. Já taky děkuju za zájem, mějte se hezky. Pekne děkujem. No a vy, vážení diváci, spravte si názor sami, co si o tomto myslíte.